ložnice. A tady se k nám dostal zrovna k cecíčku pan Armány. Ten je tam schovaný a papá. Tady ještě se nedostal k cecíčku. Kdo? Mistr Avokádo. Tady se podíváme. Máme Armányho. Tak, další je tady pan Ananas. Tady. Ty nechceš jít, papka? Pojď taky, papuška. Jež se aspoň na papuška, tak. Tady máme koho, ukáž. Tohle je pan Adolf. Ježiši, chudáčci. Ne, že pošlapeš, Nikuško. Ujádka. Tady máme pana Anubise. A tady. Ježiši. A tady je naše jediná holčička. Slečna Adidas. Už se asi dostal k cecáčku, tak tlačí. Aha. Je, dítko, no tak běž, papuškat. No musíš se tam dostat. Pojď, dáme tě tam. No, nepískej. Dneska máme štěniska pátý den. Pěkně papajou, pěkně přibírajou, furt je vážím. No a už jsou spokojený. Avokádo se ještě nemůže dostat k cecíčku. Už tam jde. Tak jo. Tak vás všechny zdravíme. Z bedínky. Jinak ještě máme Anubise. Ježíš, ona ho tady snad zalehla, chudáka. To tady ten úplně, co tady tlačí. Nikuško, tak na něm tak nelež, tyjo. Chudák. Tady je, jo. Tady je Anubis. Schovanej. Ten ještě nenašel žádný svoje budoucí rodiče.
žádný budoucí pánečky. Tam je chudák tlačí. Je nenasytá. Furt jenom u cecáčku od rána do večera. Ostatně všichni pěkně papahou. Řekni ano, papajou, vysávajou mě. Vysávajou Nikušku, ta má nafouklý cecáčky. Sotva jde ven na chvilu, tak se musí vrátit a musí furt krmit jenom. A když by tady sekundu náhodou nebyla, tak řvou, pištijou, což si myslím, že bylo teďka slyšet. Takže přátelé, mějte se krásně. Ahoj.